Jak se jmenuje ta mapa ve StarCraftu, co hraješ? Lottery Defense. No, je to Lottery Fakt? Defense v tom Dragon Ball, no něco takového. To se musíme zahrát. Taký doublejfer skurvenej. Nice, nice, nice. Je furt docela ty samé hrdiny mi přijde. Dělat toho jsem měl i předtím. Jdu s Lukasem, Vytrali tohle někam. stejného jsem měl i předtím. I am happy as fuck. Tady tohle hra mám hodně rád. Nejlepší hero do Eirely za mě. Jo. Nejdeš úzko vůbec v podstatě. A dal jsem stejné herky obom týmům, takže Tak to je to bude super. balanced. A bude no. A není na toho Jakubova hrdinového hrdinu lepší spely? Jo. Co to má? Ten Jakubov hrdina má nějaký poison? Ne, to je jako její útok, jo. Je útočná jako, útočný jako efekt, to je docela zajímavé. Okay. Největší income ve hře, jo, let's go. Takhle já se musím Jo. stáhnout asi. Nice. Chtěl by to už dvojku, no, abych měl lepší staty. A kde ještě předběhl, no. Já taky toho nic, já taky nic nezabijím, no, takže jasný, že mi předběhnou lidi. Zabil jsem ho. Já chci XP. Nice. Už dráčka podsouli. Aha. Ale pleč mají loyalty. Já už mám docela damage. Růžový byl slain, jo. Tak se mu povedlo. Jaký velký sendy tady, jako docela to nedávají, no. Poslal jsem tam dráčka. Takže tahle hra bude rychlá, abych to radši ukončil. Nice, další. Pošlím tam dráčky. Lukas jde inteligenci už. Zajímavé. Tak, nedáváte jo. To je, napisám tam nějaké traky. Ať mají zábavu. Jako u nich ten jejich rodinník se to dá se dává. Ty, já to nedávám, ale. To se, nemusím to úplně tankovat. Zatím. Já si koupil ten item, na ten attack speed tady. Píče, to je docela bolej. Všichni.
Ne, já mám tu. To nedává na lehký pomoc. Any spells? Jo, já jsem to chtěl počít spell zrovna. Jdu dál. Mi dal nějaký pluska. A teď si použil někdo ultimátku nebo použil se shrine? Použil jsem shrine ultimate úplně. Okay. Jako úplně tu loďku? Ať zabiju všechno, no. To je zbytečný, ne? Dostal jsem velký feed, kouní na můj income. Jo, možná, jako možná se vyplatí na boost, no, to mě nepadlo. A to ti dají goldy, jo? Dobrý. Nevěděl. Jo, dáme to i XP, no. XP, jo, dokonce ta vodka. Level 14. To čarodějnice je nějaká silná. Potom někdo dává nějaké silné spely prostě. A já mám resurrection, když umřu, tak se oživím. To se asi dám. Jak ten drak přelítá, ne? Na tu tvoji lineu. Tak vtipný. Máš nějaký feedy navíc aspoň. Tendujte z mé barakse, všichni. Cože? Tenduj z mé barakse teďka. Okej. Okay. A jenom okay. Hitry. Kde seš? Kde je to barakse? Jo, tady. A jenom hitry posílej. Jo, hitry jo. Tak na to nemám moc peněz teda. Na jednu za kolo. Nebo. Jedna za kolo. Tak už to je jednu a zbytek, co chceš. No. Hlavně tu hydru. Počítáme vždycky jednu hydru a zbytek tohle třeba. Dáváte to? Jo, pohodě. A ty hydry ale zabijejí těma spellama, no? To nevím. Shit, já to nedám, ty hydry mě volej, ty mě volej. Jdu. Ale třeba asi armory, ne? Už nebo ne? Jo. To nemůžeš zabijet, tak jo. Ano. Proto jdu k tobě. Lukas to automatky dvojko. Zajímavé. Jo, teď se jdem od Lukase. Všichni. Kde? Všichni od Lukase, teď se jdem. Ty nám klavesé zkratky úplně, ty přehážu vždycky. Kolik máš APM? Nevím, já se nemám obzobrazený. Aha. Ty vole, radši se neptej, kolik mám já. To nezajímá. Dobře. Radši já to radši nedívám, protože když to nevidím, tak to neexistuje, jak je špatné. Tak. Jo. Jo, 91 teďka jsem měl. To není moc, ne? Ne. Já jsem okay. To poklikat, čím víc bude klikat, tím ještě jak jem. Dobře. Jo jo, to tak se to dříve hantil, no. Ale to bylo úplně kovno. Čím více to vlastně klikáš, čím více jich chceš. Já no. Stačí klikat na ranu věci, já budeš mít APM. To říkáš, ty máme tak dobrý APM, jsi tak dobrý. Insane. A kolik máš ty APM? Já? V průměru 150. Jo jo. Tenduji z mé barakse. Ok. A jenom Spongeboby. Ok, jsi zase upgradenul, jo? Jo. To Spongeboby to zase se mnou jenom jednoho. Bereš kde ty peníze? Potřebuji armory.
Dělej, tak to kup. Taky nedbaj patron. Co tam děláte? Já jsem slyšel pro Arbory, nevím proč to tam naleze. To má hrozně malý range ten nákup, jo. Já jsem až k tomu přímo. Nevím proč to tam nalezlo ty creepové. Hrozně uchyláte. Proč mám Lukas 20 000 kam? Bezmurt. Dobrý, mám jednu reprodukci. Tady. Tak spáš vůbec to vyposílání kochám. Jako s to APM v pohodě, já to radši smažu zase. Ne, to zase nedávám. To je více armoru, že? Já armory úplně nezvládám. Radši tady k regen aure. Ne, jako by asi to natáhně k tomu regenu, ne? Nebo? Lukasovi týr, jo? Tak sendujeme od Lukase. Jo. Proč to upnul i Jakub? Kurva. Ten tak asi. Vy ty misaily má tento kokot, já mám ty misaily. A? To nevěděl. Stám smak punchbově. Jo. Já posílám zase bizardy, No, od Lukase vlastně. To kombinujeme aspoň takhle. Jo jo. Kdyby jsi to nedal, tak mi řekni. Ale to řekně v pohodě. Kup tady se ultil. A taky se ultím. Jo, a to je, jaké ty je? Dobrý. Jak to, že oni mají tak malé inka, proti třeba tobě? Je to tak morfič. To až nahrané to? Nemám, nebo ne. Ale jako já mám celkem velký inkam oproti mě. Jakubem. A to, proč má Jakub a větší inkam než já dost je, že on to zabíjá, ne jo. A to tak maximálně tankuju, to je tak všechno. Očit, už to ani netankuju. Ne, já si nemůžu to dostat. Jakube, zaučit to. To použij to, asi. To. Za chvilku, z té budovy ten skol. A to použij? Ne, ještě ne, ale potom. Já ještě jednu zastupu. Teďka? Ne, říkám, ještě no. Ne. Ještě je čas. Oh. Ten jdou na ně draky. No v piči. Já si nemůžu pohnout furt, no dobrý. To je celkově armory. Holne to tu někdo na chvilku? Nevím. Já si potřebuji svapnout armory, teďka koupený. Já se chci svapnout hera. Jako holnu to ultimátku, no možná tak. Hodni to.
Oldu. Jo, holdu, to ultimátko, moje ultimátko je silná. Jsem tu, dobrá. Už to všechno vykosím. Nice. Se půjdu zabít. Bo já nevím. A proč máš slavu? No, se dívej. Jo, vlastně už jsem si changenul hra. Jo. Já hodnu celý spodek, jo? Vy si hodnujte to. Kdyby něco křič, tam portnu. OK, zelený už si vzal samura. To jsem čekal. A máš ty taky samura? Jo, vem srpině. A jako fakt tak hloupé, jo? To je celkem dobré, ale já si nechám tohle. Já tam portnu, no. A to můžeme mít jako stejný hrdiny, jo? Mhm. Jako s enemy, jo? Nevím, jestli můžeme mít stejné jako týmově, to jsem neskoušel. Já to zkusím. Jo, mám samura. A hlavně si tady level na max. A jo. Říkám, že to je nějaké slavy. Já to se musím navopat trošku. To a mám roztošil. Vole, defnete to ve třech? Jo. Pohodě úplně. Já jsem to málem lípnul. Já jsem vám dal alt back web. Jo. Ono. Jo, ten samuraj je hrozně silný. Rozdělí a teďka to seká všechno. To jsem asi myslel kamínek, myslím. Říkal, že tento hero... To hero je asi OP, nebo to říkal možná Tommy. Tommy, no. Jestli říkal něco kamínek, tak to radši neposlouchej. To je nějak pro nasranej, jo? Jo. Ne nasranej, jenže to nedává vůbec smysl. Jo, takhle. Jak já jsem svišnul linku, já jsem nahoře teďka. Ale ty koukám taky. Tak teď to hodně zabijím. Oh, nice. GG. 3% a ten Lukas, ne, s tím inkamem, podívej se na to. Ach jo. Já jsem se mnou nejvíc, ne, nejvíc poslal zelený. Z našeho týmu nejvíc. A Lucky zabil nejvíc creepů. A ten Lukas prostě 3% inkamu neudělal.